Začíná vysílání krajského magazínu, vítejte u jeho sledování. Skoro 50 mrtvých během 4 dnů si vyžádalo řádění nacistů ve dvou vesnicích na Valašsku. Před 70 lety vypálilo komando SS nejdřív Ploštinu a poté i Prlov. Obě tragédie připomněly o víkendu pietní akty. 4 dny před tragédií v Prlově, tedy 19. dubna 1945, vypálili fašisté pasekářskou osadu Ploština. Ta už po válce nebyla obnovená a na jejím místě je dnes muzeum a památník věnovaný zesnulým. V neděli se tu proto konal pietní akt, který se stával hlavně skladení věnců a projevů řečníků. Všichni vy, kteří jste tady, jste si přišli připomenout tragické události, ale taky současně si uvědomit, jak brutální byl nacismus, jak brutální byla druhá světová válka. Národní kulturní památník Ploština navštívilo v den smuteční slavnosti asi 600 lidí. Kromě účasti na samotném pietním aktu si mohli prohlédnout muzeum. V jehož expozici se dozvěděli víc nejen o tragédii tohoto místa, ale vůbec o protifašistickém odboji. Památník byl v nedávné minulosti částečně opravený. Podle Tomáše Zichy, starosty Drnovic, pod které dnes Ploština patří, je ale nutné udělat víc, a to i v propagaci. Zájem možná by byl, ale ten zájem je potřeba nabízet, protože ten památník sám o sobě ho nedá. Takže jde částečně o propagaci, o nějaké obnovené věci, které nejsou jedny z nejnovějších, a určitě třeba co se týká expozicí a těch dalších věcí, chce to prostě trošku zezajímavět, ať hlavně pro ty mladší generace prostě je to takové přitahující a hlavně nech se dozvíjet ty věci. Před 70 lety, jen několik dnů před koncem války, vtrhla do Ploštiny asi 300členná speciální protipartizánská jednotka SS. Informace o spolupráci pasekářů s partizány měla od placených konfidentů. Následovalo řádění a kruté výslechy. 24 lidí přitom nacisté zastřelili a upálili. 10 domů lehlo popelem. Zodpovědnost za tento válečný zločin měla jednotka složená ze sudeckých a slovenských Němců i příslušníků Hlinkovy gardy. Ani jeden z jejich velitelů nebyl potrestaný. Kurt Werner Tutter dokonce působil po válce v západním Německu jako agent komunistické STB. Přeletem vzdušných sil armády České republiky nad Valašskou obcí Prlov byl v sobotu 18. dubna zahájen pietní akt k uctění památky 23 zavražděných Prlovianů, které před 70 lety krátce před koncem druhé světové války nacisté popravili a jejich domy vypálili. Prlov byl takovým hlavním, nebo jedním z hlavních center partizánského boje od samého začátku. Takže tady lidi vstoupili už do skutečně ozbrojeného boje, už v listopadu, někteří ještě o měsíc dřív, 44. roku. Tady šlo o to, že to vlastně byla zrada. Při jedné akci partizáni přepadli malou kolonu Maďarů a dva důstojníky nechali žít maďarské, oni se teda vzdali a slíbili rukou dáním, že nebudou bojovat. Oni potom utekli a šli na gestapo do Vizovic, a to gestapo doprovázeli a ukazovali, u koho, v kterém baráku byli, co byli. Za humanitu těch partizánů se jim takto odměnili. To byli prostě celkem prostí lidi a já u nich obdivuju tu úžasnou skromnost, poctivost v těch svém přesvědčení, pohostinnost a něco všecko a úžasné morálně mravní hodnoty. Mezi oběťmi této události byli i rodiče a tři sourozenci Jarmily Ondráškové. Ona jediná jako tehdy 10měsíční dítě v Peřince jen zázrakem přežila. Jsem byla malé miminko, takže já to znám všechno jenom z vyprávění. Bylo to něco strašného. Já jsem zůstala, údajně mě maminka měla vyhodit z okna. A to se jenom jako mluví, protože nikdo jako neví, jak to bylo, protože ta chalupa hořela, že? A až bylo po té hrozi, tak potom sousedé šli a našli mě tam údajně plačící. Památce obětí prlovské tragédie se vedle pamětníků zúčastnili desítky lidí. Příslušníci armády, členové svazu bojovníků za svobodu, starostové okolních obcí a řada dalších významných hostů. Tady tu tragédii je dobré si připomínat, protože
Těch lidí, kteří si tu tragédii pamatují, těch je stále méně a pro mladé generace je velmi důležité, aby tato část černé historie obce neupadla jako v zapomnění. Je to jakási i výstraha do budoucna. Někdo se z historie neponaučí, tak je nucený si tu historii zopakovat znova. Je to vyslaný signál, že si opravdu vážíme těch, kteří položili životy za naši svobodu. Že doufám, že si uvědomujeme, jak těžce se získávala svoboda zpět, kolik to stálo krve, utrpení a životu. A že si snad uvědomuje, jak lehce se ta svoboda taky může ztratit. Je dobře si připomenout, abychom věděli, koho všeho se válka může dotknout a navíc, že to není nic vzdáleného. Když to přijde, tak to přijde nás na všechny, ne na nějaké profesionální vojáky. Prlov však není jedinou valašskou obcí, jejíž obyvatelé byli na konci války takto zmasakrováni. Němci vlastně do poslední chvíle se snažili likvidovat jakýkoliv odpor vůči ním. A jelikož tady bylo silné partizánské hnutí, tak Němci proti ním postupovali tvrdě a nekompromisně. Nejsou to jenom ty nejznámější, jako je třeba zde právě Prlov nebo Ploština nebo Juřičkův mlýn v Leskovci. Těch drobných usedlostí, těch obyčejných lidí, pasekářů většinou, je tady daleko více. Zásadním způsobem se mění fungování operačního střediska zdravotnické záchranné služby Zlínského kraje. Tísňovou výzvu nejprve přijme operátor zodpovědný za přesnou lokaci a určení typu výjezdové skupiny. Informace následně předá operátorovi řídícímu provoz, který vyšle do místa události nejrychlejší dostupnou pomoc. Fungování operačního střediska zdravotnické záchranné služby Zlínského kraje od 1. dubna zásadně změnilo svou tvář. Omladily se tamní technologie a došlo ke změnám v organizaci a postupech práce při zpracování tísňových výzev. Zřetelně nejpodstatnější je přechod od jednostupňového systému zpracování k systému dvojstupňovému. Rozhovory, které získáváme prostřednictvím tísňové linky 155, non-stop přebírá neustále tři operátorky s názvem Koltejkři, kteří vytěží nezbytné informace. Tyto informace předávají vedoucímu řízení provozu, který vysílá sanitky. Vytipovává ty nejvhodnější a nejbližší auta. Řízení výjezdových skupin jedním operátorem celý provoz výrazně zefektivňuje a zpřehledňuje. Nový systém umožňuje také přímou komunikaci se sanitkami a ostatními složkami integrovaného záchranného systému. Nejmodernější technologie stály téměř 30 milionů korun. Co se týká vybavení operačního střediska, jsou tam velké obrazovky. Každá operátorka má 4 obrazovky před sebou. Má k dispozici vysílačku, má k dispozici kompletní telefonii, dotykovou obrazovku a tím pádem je schopná velmi efektivním způsobem získávat informace a tyto informace poskytovat po jejich vyhodnocení dalším našim spolupracovníkům. Velkou část investice uhradila Evropská unie. Nemalou částku ale přispěl také Zlínský kraj, který záchrance věnoval téměř 4,5 milionu korun. Fungování operačního střediska pochválil mimo jiné hejtman Stanislav Mišák. Jeden může řešit třeba poradu přímo s těmi lidmi kolem toho zraněného nebo ohroženého na životě, na zdraví. A druhý řeší prostě ten transport, naviguje tu posádku, to znamená, věnuje se tomu ten další a ta technika to dneska umožňuje. A jedeme tak daleko, že prostě v rámci toho transportu jedeme do šestky na váš pavilon, držte nám výtah, pozdržte nám, jsme tam každou chvilku. Takže až do těchto detailů se to dá prostě jakýmsi způsobem ušetřit. Zdravotnická záchranná služba Zlínského kraje zatím vyčerpala 95% celé investiční akce. Do půl roku bude fungovat další novinka. Napojíme se na takzvanou střechu, která zabezpečuje přímou komunikaci naší zdravotnické záchranné služby se všemi zdravotnickými záchrannými službami v rámci celé republiky, stejně tak i se základními složkami integrovaného záchranného systému, minimalizuje riziko případného napadení nebo ataku zvnějšku i zevnitř na operační středisko, což umožňuje jakési zvýšení jistoty a klidu pro případ, nazvíme to, mimořádných událostí. Zlínský kraj také letos podpoří ekologické projekty. Výběrová komise pozitivně ohodnotila především fakt, že se přihlásilo víc středních škol než v předešlých letech. Environmentální vzdělávání, výchova a osvěta je jednou z priorit Zlínského kraje. Ten proto tradičně podporuje žadatele o dotace z nejrůznějších organizací.
Mohou to být školy od mateřských škol až po střední školy, mohou to být různé ekologické sdružení, spolky, jako centra ekologické výchovy, střediska ekologické výchovy a podobně. Takže to spektrum těch žadatelů je v celku velké. Všechny tyto instituce mohly zažádat o dotaci na základě výzvy vyhlášené Zlínským krajem počátkem letošního roku. Výběrová komise posuzovala na 70 projektů. Na letošní rok bylo uvolněno 1 000 000 korun. A výjima 1 000 všechny jsou vyčerpané. Z celkového počtu 67 projektů nebo žádostí bylo vyhověno 20, což je teda nízké procento, ale prostě ty požadavky se neustále zvyšují. Finance poputují například na gymnázium Valašské Klobouky, které uspořádá ekologickou olympiádu pro středoškoláky ve Zlínském kraji. Peníze poputují také do základní organizace Českého svazu včelařů v Rožnově pod Radoštěm. Ta chystá oblastní kolo soutěže členů včelařských kroužků mládeže. A finančních prostředků se dočká také spolek přátel Hradu Lukova. Ten je využije na projekt Učíme se na Hradě. Zprávy ze Zlínského kraje jsou u konce, přeji vám hezký zbytek dne.